dnešní video budeme na 24 hodin oběhat Hradec Králové, plnit šílené úkoly a objevovat zajímavé památky. Tak jdeme na to! První místo, kde se dneska nacházíme, jsou Jiráskové sady. Mně se hlavně líbí ta příroda a ty zvířata tady kolem. Myslím si, že tady bude hlavně hezký v létě, až to tady celé rozkvete. A jdem si vylosovat můj první úkol. Najdi žluté auto, tak to si myslím, že bude docela jednoduchý úkol, protože v Hradci už jsem viděla hodně žlutých aut. Tady máme žluté auto, takže první úkol jsem právě teď splnila. Tak protože jsem hledala žluté auto, tak jsem také zavítala na tadyhle náměstí. Všimla jsem si téhle věže, které se říká Bílá věž. No, jako je hodně vysoká, ale čekala jsem, že bude bílá. Takže teďka si jdeme vylosovat druhý úkol. Nejdi číslo 67. Tak myslím si, že to bude docela jednoduchý, protože tady to číslo je teďka hodně populární. Tady je číslo 67. 67. Tak první úkol máme splněný. Jdeme si nacházíme na schodech Bono Publico. Nejhezčí je tady v noci, protože to tady fakt hezky svítí. Taky si tady můžu zvolit vlastní hudbu. Za mnou se nachází Univerzita Hradce Králové a já si jdu vylosovat třetí úkol. Ovládej telefon pádem? No, to zní fakt divně, ale zajímá mě hodně, jestli to bude fungovat. Teďka jsme byli v obchodě a koupili jsme tenhle párek, tak jdem ten trik vyzkoušet. Takže mám tady telefon a mám tady Google, jo, takže jdeme něco si vygooglit. Cože lidi, on to funguje, cože si děláte srandu ze mě. Zkusíme něco vyhledat. Stories, které žiju. Cože, ale to je fakt divný, to jako mám prstem párek, nebo co? To je hrozně divný, že to funguje. Podívejte lidi, to je fakt divný. Tak tohle by bylo všechno z dnešního videa. Dejte like a odběr a budu se na vás těšit zase někdy příště. Tak čau! Tohle je Hradec, hej, dámy a pánové, tady jsme králové, jasná věc. Všechny ty ulice jsou nás tu tisíce, tohle je